Zdravím přátelé. Dneska si v Minecraftu zahrajeme postav barák challenge za určitý čas challenge. Takže jako první dostanu za úkol postavit barák za 100 sekund. Takže se nachystám bloky, jestli dovolíte. Tak a jdeme na to. Kit curry. Kit curry. Tak jo, tak teda jsme u konce, dobře, 100 sekund, hele, dá se to, takový moderní domeček, myslím, že v survivalu by vám za to někdo jako hlavu neuřízl, ale jako za 100 sekund, dá se to. Tak teď jdeme na další, teď postavím barák za 10 sekund. Tak za 10 sekund toho moc nestihnu, nachystám si nějaký dřevo asi. Dveře je taky potřeba, aby dům měl, postel, že jo, to rozhodně. Krafťák rozhodně, to je potřeba, bez toho jste úplně v hajzlu. A možná pec, to je taky takový jako, no. A ještě torčku. OK, tyve, tak snad to stihnu. OK, jdeme na to. Ty pičo. Ty vole. Hele, 10 sekund, jakoby. Je to, tohle se mi nepovedlo. To přiznávám lidi, to se mi vůbec nepovedlo. Jako má to všechno, co by to mělo obsahovat, ale ty vole, zombíci se mi do toho dostanou, hele. Tohle je katastrofa. Tohle, ty vole, to uznávám, to jsem fakt posral. Takže jdeme dál, já to tady vymažu a jdeme dál. Tak teď si postavím dům, mám na to 1 sekundu. Tak sáne, jak se mi to bude dařit, jdeme na to. 3, 2, 1. Do hajzlu, ty vole. No hele, tohle to fakt ani není dům, ty vole. To jsem úplně posral, ty vole. Hele lidi, jakoby já jsem dřív uměl dobře stavět, teď už jsem ten talent nějak ztratil, takže... Bohužel. OK, teď postavím dům, na který budu mít 0,1 sekundy. OK, tak to stačí jenom dřevo, ty vole. Hlavně, aby se tam dalo schovat, třeba v noci. Kdy už koukám, se stmívá. OK. 3, 2, 1. Ty vole, to jsem ani nestřel tolik. Ty vole, na to prcám, ty vole, sedu na to, vole.